Ahoj děti, podíváme se na stranu dvě, opakování přímá čára, křivá čára, lomená čára. Nejdříve si prohlédnu tady ten úvod s poučkou. Rozeznáváme přímé čáry, lomené čáry a křivé čáry. Zde je máme narýsované a já se podívám na video, kde by nám... Aha, kdo to je? Matýskova kamarádka, tak třeba Tereska. Kde nám Tereska ještě něco více napoví? Přímá čára, křivá čára, lomená čára. Tak Teresko, jak to bude? Tereska nám zmizla a co bude teď? Rozeznáváme přímé čáry, lomené čáry a křivé čáry. Tak to už jsme jednou četli. Co dál? Přímé čáry. K krýsování přímých čár... Potřebujeme pravítko. Přímou čáru podle pravítka narýsujeme. Lomené čáry. Znovu potřebujeme pravítko. A rýsujeme kratší přímé čáry, které na sebe navazujeme. Je to jedna klikatá čára, která vypadá jako zlomená, ale ne lomené čáry. Křivé čáry. Pravítko nepotřebuju, jsou to vlastně takové vlnky. Takže ještě jednou. Přímé čáry. Potřebovali jsme pravítko a rýsovali jsme přímé čáry podle pravítka. Lomené čáry. Pravítko jsme potřebovali a kratší přímé čáry jsme na sebe navazovali do jedné lomené čáry. No a ke křivým čarám jsme nic nepotřebovali, jenom tušku. Takové vlnovky. Tak fajn, rozeznáváme přímé čáry, lomené čáry a křivé čáry.